Městská policie ve Valašském Meziříčí zahájila od října značení jízdních kol syntetickou DNA. Je to speciální lák na bázi, který obsahuje vlastně UV faktor, mikročástice, které se nanesou na několika místech na tady toto kolo a vlastně životnost tohoto označení je zhruba 5 až 10 let podle toho, jak to majitel užívá. Zájemce musí přivést kolo suché a zcela čisté. Záměrem je zvýšit ochranu majetku osob i preventivně působit tak, aby nedocházelo ke krádežím jízdních kol. Cílem je označit v letošním roce 200 kol. Budeme se snažit, je to samozřejmě služba primárně určena pro občany Valašského Meziříčí. Vzhledem k tomu, že tento projekt je spolufinancován ministerstvem vnitra a samozřejmě i městem Valašské Meziříčí, pro občany je to zdarma. Dokládá se průkaz totožnosti a doklad o vlastnictví kola, nebo se na služebně sepíše s majitelem čestné prohlášení o nabití kola. Označená jízdní kola jsou vyfotografována a zaevidována v centrálním registru. Je to v národní databázi, do které mají přístup všechny subjekty, které se již tomuto projektu připojily. Kromě označení DNA je tam i docela viditelná samolepka, která už říká něco o tom kole, že je speciálně značeno, že je evidováno v databázi. Ta přidaná hodnota celého toho systému je právě v tom, že vzniká celorepubliková databáze evidence jízdních kol takto označených a velice často se policii daří samozřejmě ty gengy a pachatele této trestné činnosti odhalovat. Jelikož s manželkou máme taky zánovní horská kola, tak se také chystáme tady přijít a nechat si je označit. Podle údajů Policie České republiky bylo za prvních 9 měsíců 2017 ukradeno ve Valašském Meziříči 29 jízdních kol. Od října bude vrácení odcizeného kola z DNA zpět majiteli už snazší.